jedou, ne? Není těžké. To vypadá, že to je prudké, ale... Že to může pustit dolů zrovna. Přijde to Romča, jede, ne? Co? Přijde to Romča, ne? Jo, To není zase také to vypadá z začátku, že to je... A už to mi trochu náška. jak se jmenuje ten, co jsme ten hřeben ty kamenky, to je pěkná. Ty kamenky. Nevím, který myslíš. Byl na taky ten, víš, tak Roman to tam akorát na ten hraně zaskočil. Tu skalku myslíš, jak jsme tam, že jsme předtím stáli dole? No. U toho penzionu? No tak kdybychom u penzionu, tak jak jsem stál, kdybychom jeli hore, No. tak dojedeme na tu cestu, to je jako docela hardcore. Pozor, Roman už to půjčká. Dobré, je to. Bátry pozbírají. Jo. Tak jsem si jel v Rumunsku normálně. To neříkaj. Jak to nešlo. Už to trochu kolesa musela točit. Už jsme ti Když jak, rukou vzali. jedíš tak zrovna dolů, Peťo. A nebo udělaj salto, ať máme pěkné video. Neuděláme nějaký ten, zkusíme vyjet. Jo, však právě to vedu, no takže tam... Tak. Když tak to půjď zrovna dolů už.